Všechny oči se v tomto týdnu ubírají k Tahunovi růstu umělé inteligence posledních let. Jaká jsou očekávání kvartálních výsledků společnosti Nvidia? Krásný den, investoři! Od mikrofonu vás zabulil zdraví Krištof. Žádná informace z tohoto videa není investiční doporučení. Vždy provádějte vlastní důkladnou analýzu. Po pátečním projevu Jeroma Pavla, který jasně ukázal na to, že se s vysokou pravděpodobností v září budou po dlouhé době snižovat úrokové sazby, což trhy samozřejmě těší, se všichni investoři nyní obrací k Invidy. Ta bude ve středu, 28. srpna, po uzavření trhu, reportovat svoje kvartální výsledky. Očekávání pro společnost Jensena Huanga jsou nyní nebetyčná. Wall Street očekává, že Nvidia meziročně zvýší zisky o zhruba 109%, přičemž tržby by měly vyskočit o 99% ve srovnání se stejným čtvrtletím před rokem. Akcie do tohoto týdne vstupují se zhodnocením 166% za posledních 12 měsíců. Mnoho investorů na trhu po předchozích výsledcích, které poslali akcie o 8% výše, Očekává zvýšenou volatilitu, která společnost při výrazném překonání nebo naopak zklamání výsledků může na trh doručit. Protože Nvidia jednou z největších společností jako takových a zároveň je široce zastoupena v indexech, může její výrazný pohyb pohnout téměř celým trhem a hlavně s firmami, které jsou na ní navázány. To jsou převážně ty technologické a ty se zaměřením na umělou inteligenci. Tohle by se ale podle analytiků z Wall Street nemuselo nutně stát. Akciový strateg z Goldman Sachs Ben Snyder minulý týden uvedl, že výrazné pohyby, kterými si akcie za poslední týdny prošly, by mohly být nyní u konce. Myslím, že většina krátkodobé volatility u akcí je za námi, řekl Snyder. Top 6 akcí, obsahující Apple, Microsoft, Google, Metu, Teslu a Nvidia mezi 5. a 19. srpnem přidali více než 1,4 bilionu dolarů ke své kolektivní tržní kapitalizaci. Na druhou stranu, analytik Win, který má u Nvidia cílovou cenu 180 dolarů za akci, ve čtvrtek pro jeho Finance řekl, že akcie stále vypadají atraktivně i po nedávné 40% rally. Jaká čísla se tedy od společnosti ve středu očekávají? Chcete mít kvartální výsledky společnosti Nvidia i ostatních společností na trhu hned pod palcem a vědět, co se děje? Pořiďte si členství Bullios Black a navíc získáte detailní analýzy akcí, férové ceny, obsáhlé zpravodajství k firmám a portfolio tracker s dividendovým kalendářem. Zisky na akci by měly být podle aktuálního odhadu žádná celá 645 tisíc dolarů. Pro představu, Hodnota zisku na akci ve stejném období loni byla žádná celá 27 setin dolarů. Utržeb tržeb trh čeká hodnotu 28 miliard a 723 milionů dolarů. Loni byly tržby 13,5 miliardy dolarů. Není tedy pochyb, že společnost roste velmi rychle. S tím ale může dojít k nepřesnějším odhadům. Mnoho investorů se na trhu ale nyní shoduje na tom, že AI boom se pomalu chýlí ke konci a Nvidia by nemusela být takovým tahounem jako do posud. Jak na to společnost reaguje? Mimo jiné také představením zbrusu nového procesoru Blackwell. Tato technologická platforma byla představena pár měsíců zpět. Jedná se o nyní nejvíce rozvinutou AI platformu na světě. Její výpočetní výkon zvládne až 20 000 teraflopů. To je pro představu tisíckrát více než podobné procesory před osmi lety. Nebudu vás ale nudit čísly, stačí vědět, že se jedná o naprosto revoluční a výkonný přístroj. Jeho dodávky ale za uplynulé čtvrtletí pravděpodobně nebudou v souladu s plánem. Nacházíme se tedy před výsledky druhé nejhodnotnější firmy na trhu. A ten má nyní smíšené pocity. Někteří dalšímu růstu nevěří. Ostatní jsou na druhou stranu stále nabití pozitivní energií a vezou se na vlně boomu umělé inteligence. Jaké tedy ale vlastně je ohodnocení společnosti v této chvíli? Průměrný odhad Wall Street uvádí, že akcie se obchodují přibližně na 12 násobku tržeb z fiskálního roku 2033. Pro kontext, benchmark SP 500 se historicky obchodoval na méně než polovině této hodnoty. Tento scénář předpokládá, že si Nvidia udrží své vedoucí postavení v oblasti grafických čipů s podporou AI, což není zaručeno. Jiní výrobci čipů již mají návrhy na vytváření vlastních procesorů s podporou AI a pokračující pokrok v tomto segmentu vývoj ještě urychluje. Akcie firmy Nvidia si nyní obchoduje pouze 8 pod svým absolutním vrcholem, kde se nacházela v polovině června. Za poslední tři týdny posílila o neuvěřitelných 41% a vstupuje tak do výsledkového týdne velmi sebevědomě. Index S&P 500 se obchoduje pouze kousek pod absolutním vrcholem a z pohledu technické analýzy tak není lepší příležitost proto, aby se Nvidia dostala na nový vrchol. Musíme ale vzít v potaz všechny předešlé argumenty a nebýt zaslepeni pouze zelenými svíčkami na grafu. Máte akce Nvidia v portfoliu a plánujete s nimi něco dělat v tomto týdnu? Nebo je tahle firma na vás s její aktuální cenou dost drahá? Podělte se o tom v komentářích. Investicím zdar.